Se zvědavými otázkami jsme zavítali do Šardic a s paní starostkou Blaženou Gáliovou se budeme bavit o roce 2021 a roce 2022. Paní starostko, jak hodnotíte rok 2021? Rok 2021 hodnotím jako rok, který jsme čekali, v kterém jsme čekali, že nastanou nějaké změny, myslím tím ta covidová opatření. Neustále jsme čekali, věřili jsme, že se situace zlepší. A to si myslím, že se přenášelo do všech oblastí života v obci i na úřadě. Takže byl to rok, který jsme očekávali změnu. Změnu v covidových opatřeních, že se ta situace zlepší. A zlepšila se? Nezlepšila se, je to ještě horší letos. Jak hodnotíte fungování úřadu v roce 2021? Tak já si myslím, že to fungování úřadu, že to musí posoudit občané, ale snažili jsme se i při těch covidových opatřeních, aby byl úřad otevřen celý týden v pracovní dobu. Dokonce i ve čtvrtek je otevřena recepce pro občany, kteří si zde mohou vyřídit o své záležitosti. Začali jsme pracovat na matici odpovědnosti. To je nové zařazení pracovních náplní úřednic na obecním úřadě s tím, že bych chtěla do konce února dokončit pohovory s pracovníky a nastavit jinak pracovní zařazení na úřadě. Takže to myslím, že pokud se nám podaří, že bude zase přínosem. Co to vlastně je ten systém nový, který teď budete zavádět? Jedná se o to, že vlastně my teď užíváme stejný systém, který je stejný od jedné firmy, který je pro účetnictví, poplatky, mzdy. A tady tento systém vyvíjí společnost, firma, nebyl samozřejmě levný a vyvíjí ho postupně, jej zlepšuje a samozřejmě reaguje na veškeré změny v legislativě. A pokud se podaří to, co teď je nastaveno, tak do budoucna nebo co nejdřív bychom samozřejmě chtěli, aby ten systém byl schopný, abychom byli schopni komunikovat s těmi občany online. To znamená, že by na našich stránkách se dozvěděli, kolik mají platit poplatky, variabilní symboly a tady tyto věci. Že by to byl určitě přínos. Takže občan si vlastně veškeré svoje informace může zjistit vlastně na vašich webových stránkách a doplnit je po případě do formulářů a do dalších. Přesně tak. To je naše vize, to je budoucnost, to je ta digitalizace, kterou všude slyšíme. Covid je s námi už několik let. Jaká covidová opatření, nebo jak to vnímáte v průběhu těch let, ty opatření, které se udály v Šardicích? No tak v loňském roce jsme, nebo předloňském roce jsme rozdávali občanům dezinfekce, šily se roušky, myslím si, že ta situace se celkově změnila. Jak jsem řekla úplně na začátku, všichni jsme věřili, že to skončí, že prostě začne normální život. Bohužel se tak nestalo, takže dodržujeme na úřadě, samozřejmě ve škole, ve školce, ve školní jídelně platná nařízení vlády. Zveřejňujeme i informace na úřední desce obecního úřadu, aby občané měli představu, ale zdálo se mi v poslední době, vlastně hlavně na tom podzim, že už prostě lidi na to skutečně nedbali a že se vlastně jsme si mysleli, že se to rozvolní, že se ta situace skutečně jako zlepší, ale snažíme se na úřadě, nebo dodržujeme 3R, ruce, rouška, rozestupy. Nechceme, aby občané se nám tam zhlukovali, i když oni se někdy diví, protože tam nepouštíme, ale my je skutečně pouštíme po jednou, abychom stihli třeba i zdezinfikovat to prostředí, to okolí. Takže se snažíme prostě dodržovat. Teď se teda momentálně testujeme dvakrát týdně. Zatím i my, i naši zaměstnanci technických služeb, všichni jsme byli negativní, takže to je na tomto pozitivní. Když to tak hodnotíte zpátky, který rok byl nejhorší? Ten začátek, když jsme vůbec nic nevěděli, netušili, my jsme netušili nikdo. Nikdy na to nezapomenu, protože kolegyně se vrátila v březnu z lyžování v Itálii a my jsme si mysleli, že se nás to nemůže nikdy týkat. A pak to, jaký to vzalo obrovský prostě spád. Nikdo skutečně nevěděl, co bude, co přijde. Jo? A bylo to pro nás takové netěžké, to nebylo těžké, ale prostě se naučit s tím žít samozřejmě a snažili jsme se zaměřit na ty nejvíc potřebné, na ty seniory, snažili se jim vozit jim léky nebo pomoci jim zajišťovat, protože ti lidé byli skutečně vystresovaní a nevěděli, vlastně oni vůbec ani nevycházeli někteří, takže tady toto jsme se aspoň snažili zajišťovat. A co bylo pro nás takové, měli jsme nastavené, myslím si, že dobře, docela dost prorodinných opatření, jo?
dělali jsme klub seniorů, to všechno tím pádem padlo, takže jsme hrozně byli rádi, když jsme mohli alespoň vytisknout třeba na tréninky paměti a dávat do obchodu pro ty zájemce různé testy. Vyhlašovali jsme různé soutěže, aby rodiče třeba s dětmi šli na procházku, což dělala i třeba naše mateřská školka. Jo, projdíme se dědinu, se to jmenovalo, takové kvízy, fotosoutěže, prostě aby ti lidé věděli, že to, co se dřív dělo, že se vrátí, doufejme, a že prostě bude na co navazovat. Co se podařilo v Šardicích uskutečnit a na jaký projekt jste hrdí? V předchozích letech jsme přes naši kyjovskou masku, Kyjovské Slovácko v pohybu, získali velmi velký balík peněz, přes 3,6 milionů korun dotace na rekonstrukci, revitalizaci učeben. Byla to učebna fyziky a v loňském roce to byla učebna jazyku. Tak na to jsme skutečně hrdí, protože tam se nejenom zrekonstruovaly ty učebny, ale vybavili se skutečně moderním zařízením a já jsem moc hrozně šťastná, že se dětem líbí programování, robotika. Třídy jsou vybaveny novými počítači, moderním zařízením a jsem hrozně ráda, že jsou tam, že je děti využívají, že se tam učí robotiku, programování a jsou tam 3D tiskárny. Jsem hrozně šťastná, že se nám pokračuje, nebo daří pokračovat v těch zelených výsadbách, takže již teď jsou po krajině vidět nové prostě oplocenky, kde na jaře proběhne výsadba, to jsou lokální biokoridory, které jsou taky dotačně podpořeny. No a co nejvíce nás mě tíží a co na čem se nejvíc pracuje, je vlastně zasíťování stavebních míst pro výstavbu rodinných domů v trati Kostelisko. Tam finišujeme do konce měsíce února, by mělo proběhnout výběrové řízení a chtěli bychom na zastupitelstvu již schválit nějaká pravidla, abychom mohli zájemcům nabídnout tato stavební místa. Zatím nezasíťovaná, do určitého počtu let po kolaudaci těch stavebních, toho zasíťování mohli začít stavět. To je vždycky, když obec se rozvíjí, je velice dobře a když se daří uskutečňovat ty projekty, je ještě líp. A co se naopak nepodařilo v Šardicích? Nedaří se nám sehnat finanční prostředky nemalé na zajištění statiky budovy rezidence. To nás hodně tíží. A nebyli jsme úspěšní ani v jedné dotace na Ministerstvo pro místní rozvoj, na komunikaci a na revitalizaci mateřské školy. To taky připravujeme, máme připravený projekt na školku, je tam rozpočet velmi vysoký, požádali jsme o dotaci znovu, tak uvidíme, jestli budeme úspěšní a to prostě to mě mrzí, že se nám to skutečně nepodařilo. Snad budeme příští rok lepší. To jsme vlastně probrali teďka nějakým způsobem úspěchy a neúspěchy, které se podařily. A jak hodnotíte volební program, s kterým jste šli do voleb? Tak já si myslím, že volební program plníme, že se nám jej daří plnit. Ono, ten volební program je úžasná věc na papíře, ale pak ta skutečnost je opravdu jiná. Bavila jsem se s lidmi, protože se teď hodně připravujeme projekty na revitalizaci těch budov, řekla jsem mateřské školy, teď se připravuje projekt na revitalizaci základní školy a chtěli bychom revitalizovat nebo zateplit a energeticky ušetřit na obecní hale u Orla. A nikdy by nás nenapadlo, že za těch 10 let se tak změní přístup k zateplování, k úsporám energií, k šetření nebo k hospodaření s vodou. Ten volební program je nastavený tak, že lidem bychom chtěli nabídnout vyžití v obci, ale musíme i budovat, musíme opravdu skutečně pečovat o ten náš majetek. A za těchto současných podmínek třeba máme připravený už 3 let projekt na revitalizaci centra po domovince, kde by měl být nějaký parčík. A vlastně vím určitě, že ani v letošním roce se nám nepodaří požádat o dotaci, protože ty podmínky jsou tak nastavené, že musíme skutečně tam do toho projektu zavést takové prvky, kde se bude
bude šetřit vodou, budou tam nějaké věci pro veřejnost, pro seniory, pro děti. Takže je to skutečně složité a pak ty volební programy se musí přizpůsobit. Ale co mě nejvíc baví, jsou takové ty měkké aktivity, že se rozvíjíme, což tady dřív nebylo, ty akce na rezidenci, v knihovně, v obecně, kde je velice dobrá spolupráce i s paní vedoucí knihovny, že děláme různé besedy. To nám hrozně v tom covidu chybělo, takže to si myslím, že to se nám i v tom volebním programu, protože my jsme byli uskupení Šardice místo pro život, tak to myslím, že se nám daří. A kdyby nebylo toho covidu, že by to bylo ještě daleko lépe splněno tady tento náš cíl. S politickým programem samozřejmě souvisí jedna věc. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? No, tak s fungování zastupitelstva je to trošičku horší, protože jsem si myslela, když spoluobčané kandidují do zastupitelstva, že se budou například zúčastňovat akci, které se v obci pořádají. A hrozně mě mrzí, že zastupitelé i v tom málo akcí, nebo v těch mála akcích, které se konaly v loňském roce, že se jich vůbec nezúčastnili, že nepřišli podpořit ty spolky. Ale na druhou stranu kritizují, že se v naší obci nic neděje. Toto mě hrozně mrzí. Zastupitelstvo funguje tak, jak funguje. Jako funguje, snažíme se, scházíme se někdy i za kratší dobu, než jsou 3 měsíce, podle toho, jaké jsou důležité body k projednání. A samozřejmě, že jsem očekávala větší spolupráci. Zdá se mi, že v zastupitelstvu se více kritizuje. Všichni máme hodně práce, myslím tím rada, vlastně vysvětlovat, proč to děláme, co nás k tomu vedlo, abychom ty zastupitele prostě přesvědčili. Myslím si, že ty zastupitele by měli ovládat zákon a měli by sledovat, myslím hlavně zákon o obcích, a měli by sledovat to, co se kolem děje. Na jakou významnou nebo veselou událost vzpomínáte z minulého roku? Nikdy nezapomenu. Na sobotní hodovou zábavu, kdy jsme tady na obecním úřadě chystali krabice ze zákusky, chystali jsme víno, občerstvení, protože jsme neměli stárky. U nás stárci chodí v průvod pro stárky, se koná v neděli. A my jsme v sobotu večer, už bylo přítmí, neměli stárky. Byli jsme tady na úřadě, děvčata z úřadu, a všechno jsme měli naplánované a přijelo sem auto, takový menší šikovný chlapec a svým charakteristickým výrazem, hlasem mě sdělil, že bere stárkování a má i stárku. Nevěřila jsem mu a řekla jsem mu, teď jsem jak nadechla, tak jak tenkrát, a řekla jsem mu, že tomu nevěřím, že si ze mě dělá legraci. Nedělám. On to skutečně myslel naprosto vážně. Bylo kolem 7 hodiny večer. A na druhý den měly být hody. Měl být průvod. Tak jsem mu řekla, že zavolám rodičům, že prostě tomu skutečně nevěřím. Byla to pravda. V sobotu byla úžasná taneční zábava. Bylo natřískáno na sále. A při volence se vyhlásili stárci, kteří měli pak solo. Měli jsme úžasný stárkovský pár, který všechno zvládl, jejich rodiče, bylo to neuvěřitelné. A to byla prostě nejkrásnější vzpomínka, nejkrásnější zážitek. Ale přiznám se vám, že jsem až v neděli, protože byla mše svatá, nevěřila, jestli tam přijdou. Až jsem je viděla skutečně v krojích, že přišli, tak jsem věděla, že hody budou, tak jak jsme zvyklí, prostě se půjde pro ty stárky. I když byly jenom 2, jeden pár, to vůbec nevadilo. Myslím si, že ty hody byly moc veselé a chtěla bych všem strašně moc poděkovat, protože to bylo skutečně něco úžasného. A na to se nikdy nezapomíná prostě. To věřím, to bylo úžasné udávat. Pokud se vás někdo zeptá třeba za 5-10 let na rok 2021, co vám první vytane na mysli? Rok 2021, 24.6. U nás byla velká bouřka, zaplavila se nám vlastně střed obce u potoka, u restaurace Sahara, hasiči byli připraveni. Já jsem jezdila na kole, protože byl strašně velký vítr, jsem jezdila na kole a říkali mě kluci hasiči, že v Hodoníně spadla našemu spoluobčanu mamince střecha domu.
a že jsou tam první zranění. Já jsem tomu vůbec nevěřila. Vůbec jsem netušila, co se děje. Objela jsem celou dědinu, zjistila jsem, že vlastně, kde všude stávaly auta, tak všude byly auta poschovávané a vypl se u nás elektrický proud, takže my jsme vůbec neměli spojení se světem, jenom od těch hasičů a na internetu, kde jsem měla nějaký přístup, jsme se dozvěděli o tom tornádu, které se prohnalo vlastně kousíček od nás. Takže to, na to nikdy nezapomenu, protože skutečně jsme čekali do rána vlastně. Jsme čekali, co bude, protože každý jsme si mysleli, že tam bude obrovský počet lidí zraněných, nedejš to mrtvých. Takže to je pro mě takový největší zážitek. Pamatuju si to obrovské, nebo to hrozné dusno a ta hrozná bouře, která se prohnala vlastně tady kousíček od nás. Jaké jsou pro vás priority do roku 2022? Prioritou je zasíťování pozemků na Kostelisku, pak dokončit ty výsadby těch lokálních biokoridorů. No a teď připravují, chtěli bychom, nebo měli bychom stihnout co nejdříve vybrat zhotovitele na dodávku krojů, pořídit velkokapacitní stan za starou školu a ozvučení. Takže to jsou ty takové nejdůležitější věci, které nás čekají. A jedna záležitost, která se dělala teda po celé 4 roky, jsou to rekonstrukce chodníků a komunikací. Takže toto je nejdůležitější, co nás teď čeká na úřadě. A jaké další investiční akce počítáte, že se v roce 2022 udají? No tak právě je to ta celková revitalizace budovy školky, kde budovu máme zateplenou, máme vyměněné okna, vyměněnou střechu, ale bohužel vnitřní prostory jsou skutečně v havarijním stavu. A pak je to příprava projektu pro základní školu. Tam je úplně to samé, tam nás čeká revitalizace od topení přes veškeré elektrorozvody, vlastně s vody, vody. To je všechno, to nás čeká, to je nejdůležitější záležitost, i když teda ty finanční náklady jsou skutečně šílené, tak musíme být připraveni. Musí být připraven na to projekt. Pak připravit projekčně tu revitalizaci, dokončení té revitalizace toho centra obce. Tam bychom měli udělat nějakou architektonickou soutěž na nějaký vodní prvek, nějaký významný, prostě nějak to tam ovzlášnit, to místo. No a co nás čeká z té oblasti kultury v letošním roce? Vzpomeneme 200 let od narození Johanna Gregora Mendla a do těch oslav by se naše obec měla zapojit. Budeme mít zapůjčený putovní hrášek 7-metrový z Brna a jednáme s Mendlovým muzeem na zapůjčení nějaké expozice, kterou bychom chtěli prezentovat v rezidenci. Takže to jsou takové nejvýznamnější události, které nás v letošním roce čekají. My už jsme se bavili o té digitalizaci. Připravujete třeba i digitalizaci, co se týká obce, jako optickou síť nebo popřípadě nějaké další věci, které by pro občany mohly být zajímavé? Jsme v jednání s firmou z nedalekého Kyjova a vlastně se teď jedná o to, bylo by to o připojení nebo o zavedení optické sítě v naší obci a jedná se o to, že vlastně se musí vyřídit celé to územní řízení a musí to samozřejmě schválit zastupitelstvo. Už jedenkrát to zastupitelstvo neprošlo, takže doufám a věřím, že se nám to podaří ještě v letošním roce alespoň zahájit nějaké jednání tady v tomto, protože bez internetu a bez vlastně rychlého napojení nebudou fungovat nejenom baráky, ale hlavně podnikatelé. Máme vlastně teďka ve výstavbě webové stránky, které věřím, že taky přispějí k zlepšení té informovanosti, že budou víc přehlednější. Chtěli bychom digitalizovat prostory rezidence, aby návštěvník se mohl z domu podívat, vlastně, jaké tam máme expozice. Používáme mobilní rozhlas, máme ho v naší obci zavedený, ale mrzí mě, že občané jej málo využívají. Ale tím se šidí o ty výhody, které ten mobilní rozhlas přináší, například pokud bude v té části jedné ulice vypnuta voda, nebo se stane nějaká havárie, tak my přímo cíleně můžeme oslovit, můžeme mu poslat SMSku. Tak to my hlásíme rozhlasem, že nepoteče voda tam a tam a lidi to neposlouchají, nebo se k ním ta informace dostane, až se dostanou domů z práce, jo, pokud nemají možnost. A tak by jim prostě do mobilu přišla SMSka, u vás nepůjde voda, u vás se stane to, nebo třeba různé tady tyto krátké informativní zprávy. Ten mobilní rozhlas nemůže nahradit to hlášení, nebo
bohužel kabelovku, to my tady nemáme. Ale mysleli jsme si, nebo chtěli bychom v rámci zavedení těch optických sítí, že by bylo možné i vybudovat nějakou síť, nějakou pro informování občanů. Říkám, věda a technika jde strašně dopředu, takže uvidíme, třeba se to podaří do budoucna. Novinky v odpadovém hospodářství v Šarticích. Byli jsme bohužel nuceni od letošního roku zavést evidenci odpadu na sběrném dvoru tím, že každý občan nebo každá ta domácnost by si měla vyzvednout na obecním úřadě odpadovou kartu. Neznamená to, že ti lidé budou více platit za ty odpady, ale prostě chceme mít přehled nebo evidenci, co se tam na tom sběrném dvoře odevzdává a v jakém množství z těch domácností, protože bohužel se staly případy, že lidé neodváželi, nesváželi popelnice, ale vozili nám to přímo na ten sběrný dvůr a my všichni jsme pak na to dopláceli. Takže to je jedna taková dosti významná novinka. Pak jsme na sběrném dvoře zavedli třídění stavebních sutí, která teda, ta stavební suť není komunální odpad, takže my bychom ji vůbec nemuseli od občanů brát, ale vycházíme jim vstříc na 750 kg, to množství už je spoplatněno. Dále si mohou občané vyzvednout na obecním úřadě kompostery. Dáváme zdarma na výpůjčku 5 let kompostery. Po 5 letech přejdou do jejich vlastnictví. Jedinou podmínkou je, aby byl umístěn na katastru obce Šartice. Zatím bohužel o ty kompostery není moc zájem, ale až bude teplejší počasí nebo zlepší se počasí na jaře, tak budeme označovat čárovými kódy biopopelnice hnědé. Smyslem toho je, aby lidé nedávali zbytečně to, co nemusí do biopopelnic, protože my za to všechno platíme, ale aby si ty bioodpady likvidovali doma na zahradě do těch kompostérů. A stavebníci, kteří staví, tak mohou ty kontejnery odvážet přímo na skládku a stavili by se tady na obecním úřadě, my bychom jim vydali formulář, potvrzení a to uložení by pak měli za slevu. Jenom bych se vrátil té kartě, to znamená, co vlastně, když si občan vyzvedne? V naší obci máme zavedený pytlový sběr, to znamená, že každý občan má svůj odpadkový účet a vlastně vyzvedne si na obecním úřadě čárové kódy, ty nalepí na ty pytle a podle toho, jak třídí, tak se mu odečítá vlastně úspora z poplatku. Máme poplatek nastavený, mohou platit od 240 do 800 korun. Za občana, za svoz popelnic. A podle toho, jak třídí, tak dostává ekobody a vlastně se mu snižuje z té částky 800 korun. A ta odpadková karta, každý ten účet, rodinný dům má odpadkovou kartu, která má čárový kód a ten se nasčítá a vlastně se mu to eviduje v tom jeho odpadkovém účtě. Takže on vidí přesně, co odevzdal na tom sběrném dvoře. Ještě nám chybí ty biopopelnice a ty, až označíme čárovými kódy, tak vlastně budeme vědět, kolikrát kdo svážil popelnici. A teďka se ještě zeptám, jak jste spokojeni vy a občané s tímto systémem? Ušetřilo se, nebo ano, je to nákladné, samozřejmě, každý takový systém něco stojí, i ten provoz, ale zase jsme ušetřili, nebo se snížilo ukládání směsného komunálního odpadu. Poplatky v roce 2022 v Šarticích. Poplatek z odpadu zůstal ve stejné výši 800 korun, ale protože máme zaveden systém třídění, takže poplatek z odpadu může být od 240 do 800 korun. Poplatek ze psů, ze hřbitova, všechno zůstalo ve stejné výši, takže jsme nezdražovali. Co kultura v Šarnicích bude? Budou se konat plesy, různé společenské akce? Plesy se budou konat až v měsíci březnu s ohledem na ta současná opatření. A kulturní akce máme naplánovány, je to na jaro, před Velikonoce bylo by to vítání jara v Šarnické rezidenci a pak by to byly různé akce spojené s výročím 200 let narození Johana Gregora Mendla. A samozřejmě se velmi těším na folklorní festival, který bude v červnu a chtěli bychom letos změnit přehlídku mládežnických dechových hudeb, která bude taky v červnu.
červnu, bude to vlastně vždycky týden po sobě. A ta přehlídka by se letos konala za starou školou. Změnili bychom prostředí, vždycky se to konalo na hřišti, na fotbalovém. Takže to jsou takové akce. Pak jsou samozřejmě vinařské akce, na které se taky moc těším, které sem vždycky přilákají hodně lidí. A pak už budou prázdniny, a pak budou hody. Takže věřím, že se to rozjede. A jsem moc ráda, že se nám daří, že spolky zajišťují tady tyto akce a vlastně, že se dávají i dohromady třeba se školou, se školkou, takže bude třeba se konat i den matek, den dětí a palení čarodějnic, tady tyto tradiční věci. Věřím, že se nám to podaří a že se prostě nic nestane.